Čus, já jsem jako tohle, Tadáš a tohle Sára a dneska to je Mixer Challenge. Takže připravili jsme si pro vás taky suroviny, které jsou obvyklý u Mixer Challenge, a což je 2 vajíčka, jogurt, sůl, ketchup, ani nevím jaké je, cibule, banán, nutella, mlíko a jabko a mobil, já to nemůžu. A nůž. A to je stříhneš. První pro vás tady spíš pro vás Pro nás 3. Tady první připraví cibuli, ani to nevím krájet. Přesně jak to ukáž. Vyšiši. No to nevím. A tohle taky. Tak, dál pro vás máme banán. Banán. No do... A teď já to rozsekám, čekaj. Tak tady máš. Čekaj, tohle rozsekám. Tak další tady pro vás máme. Jogurt, to udělám tečkou. Ne, ale to je na Nutellu. No, je na tohle. Tak budeš tam dávat tu jogurtu? No. Ne, tohle. Na tohle. Dáme. A teď vajíčka. Já tam dám jedno vajíčko. A hlavně tam jdeš skořat. No, vypadě, nevadí. No, takže nějak takhle to vypadá. No a ještě nám zbývá nutella, sůl, ketchup, peťatera. A mlíko. A jablko. Takže já jsem připravil sůl, hele. A ketchup tam dám. Hele, jak se to pírá. Jo, takhle. Jo, ještě. Mejku. Teď tam přidám sůl. A rozumím, nebo To bude dobrý, to bude dobrý. tohle teď Nesar, nesmí se, fakt. Takže tady, No, nevím, co to tady máme teďko jablíčka. Prostě tě hlavně ten ohryzlík. Já za ně připravím mlíko. To dali mlíko už. Na tu to bude. Budeme vypadat jak krásný lidky. Ty vole. Už teď je to je. Jak to prostě... Tak kde ta lžička, že? Dám. Jo, Asi dám. Pod banánem. Ten muž se chtěla tam Je. Jdem to hodně. Pak tam dáme ještě na sůl. Tak to stačí, jsme tam dali vody. No, teď jo. Pak tam dáme ještě mlíko na pane. Takže teďko tady máme takovou krásnou, hezkou, nevím co. Jak to tak? Dával. Máme prostě co tam tady až dával a já doplním. Tak. Teď to mám všechno nastavit. Mě už splatí. Ještě. Počkat. Počkej. Ty vole. To není dobrý. Jsem kameraman. Ty debil. Tak. Takže máme tady teďkon. Takže přivezli ty skleničky. Jo, tohle všechno. Dáme tam malinko, protože... První dál na tady. Že se jde stříhnout, kdo první stříhne. Takže, Začínáš. takže... Ne, tak počkej, od tebe. Ne, nastupuje, pojď. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Ty první. Jo. Jo, tak. Potom já jdu druhé. Hodně štěstí, vole. A nemusíš celý. Jo, no, to se může. A nemusíš to celý vypít. Hej, radši to hodnej. Tam je přehnaná ta sůl, kámo. No, pojď se napít. Tam přehnaná ta sůl. No, a teďko jsem na řadu.
Fuj, Milane, pojď si to zkusit. Pojď to zkusit, Milane. Pojď sem. To je dobré. Teďko si to jde zkusit, kameraman. Sem. A zkus co nejvíc. No a teď to jde, teď to jde zkusit kameraman. Co nejvíc, dělej, pojď. Kámo. Takže pro tohle video bylo